Jen první, než začne video, chci říct, že Loupimu se rozbil kom a hned jak ho spraví, tak bude natáčet dál, tak zatím čau. Takže nazdar lidi, já jsem Dandy a vítám vás u prvního tutoriálu na mém kanále a hnedka poprvé si ukážeme takový dost důležitý efekt a to je green screen efekt. Vlastně jak se odstraní ten green screen neboli ta zelená část toho green screenu a ukážeme si to v programu Camtasia Studio 8, odkaz kde se ho koupit bude samozřejmě v popisku. Ty green screeny můžete najít buď na YouTube, stáhnout se z YouTube, anebo je můžete najít na různých stránkách. Já teda stahuji z YouTube, přijde mi to jednodušší a je to tam zadarmo teda. První, co teda musíme udělat, mít nějaký ten green screen, tady už ho mám, tady ho vidíte, a potom dejme tomu nějaké to pozadí, na kterém to budete chtít použít, tak já dejme tomu, že sem dám tohle. Takhle. Tak, no jak vidíte, je tady vidět, že ta zelená část je s tím no, prostě ta zelená část, kterou my nechceme. A tak, aby jsme ji odstranili, dáme tady More, Visual Properties a Remove Color. A vidíte, hnedka se to zmizelo. Ale jak vidíte, tak je to trošku nehezké, tak ještě tady tak. Musíme přesně vystihnout tu zelenou, která to má být. A tady si nastavíte tu toleranci, takže tu musíte dát níž. Nedávejte to úplně na minimum, protože pak, jelikož třeba, dejme tomu, žlutá je z části zelená, tak tak vlastně to začne ztrácet úplně všechno. A vidíte, takhle vám vznikne ten efekt. A tady si můžete teda různě pohrát s těma barvami, jak budou fungovat. Důležitý je, aby tam nebyla hlavně vůbec ta zelená, protože ta vlastně není vlastně v zásadě přirozená. A vidíte? Máte explozi. Je to vážně jednoduchý, green screen, když chcete, můžete si ho sehnat jako tapetu vyloženě na zeď, nebo já používám starý prostěradlo, když potřebuji k něčemu green screen, když tak, ale ještě jsem ho nepotřeboval. A nebo si můžete koupit, nebo si to můžete vyrobit z hromady zelených papírů. Jenom důležitý je, abyste to neměli jakoby žádný porušení na tom. Musí to být vyloženě zelený a musí to být rovný, natažený třeba. Aby tam nebyl žádný stín, který by to kazil a tím pádem by tam vznikly ty nerovnosti v tom green screenu. Potom dáte jako vždycky do can share a někam to uložíte. Doufám, že vám teda tohle video co nejvíc pomohlo. Pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte dislike. A dá se všechno. Čau.